Já tady teď půlku ty nemovitosti strhnu, rozbiju. V ten moment škoda, jestli si to správně vzpomínám, nějakých 280 tisíc, jenom, jenom prostě to za jednu noc. Jak jsi se vlastně kralitám dostal? Po hlavě. A... Co obnáší život developera? Pokud vás zajímají developerské projekty, určitě se dneska dívejte. Náš host rekonstruoval dva bytové domy, plánuje velký developerský projekt a plánuje výstavbu 18 rodinných domů. To znamená všechno od toho, jak se developerský projekt plánuje, co můžete potkat za problémy, jak se s nimi vypořádat, až do toho, co můžete získat z toho, když ten developerský projekt realizujete. To všechno se dozvíte dneska od Radima Kučery, který za náma přišel z Brna. Ahoj Radime. Ahoj, ahoj Pavle, děkuji za pozvání. Dobrý den, diváci. Já děkuji, že jsi dorazil. Začneme hnedka z ostra. Ty děláš v realitách 6, 7, 8 let. Jak jsi se vlastně k realitám dostal? Po hlavě. <laughs> <laughs> budu, budu občas používat formát já, občas formát my, protože jsme začínali s mojí drahou, dnes už manželkou, mm -hmm. takže když mluvím o my, tak, tak myslím sebe a mojí drahou polovičku. Začali jsme trošku nezvyklé, protože většina lidí v oboru začíná tím že se přidá do nějaké velké sítě, rok dva sbírá zkušenosti, a naučí se všechno a pak uteče a založí si svoji vlastní značku. <laughs> uh, tohle jsme nedělali. Uh, my jsme začali opravdu jako úplně od nuly. Začali jsme tím, že jsme zprostředkovávali pronájmy, uh, k tomu jsme postupně přidali zprostředkování prodejů. No, a z těch prodejů se občas urodí nějaký drobný, um, Nějaká nemovitost, nějaká příležitost, něco co prostě se dá zobchodovat. Nějaký flip, něco, něco, co prostě člověk koupí o něco levněji, než za kolik je to schopen prodat. Než se pustíme do developerských projektů, jak se pracuje s manželkou? Naprosto skvěle. V jedné firmě. <laughs> Mně naprosto skvěle, musím říct. Já mám to štěstí, že mám, že mám úžasnou ženu vedle sebe. Mm. Perfekcionistku, která hlídá detaily všeho, co děláme. Má asi stokrát větší trpělivost, než mám já, což se, což se častokrát hodí. Takže v tomhle směru já jsem si nemohl vybrat líp. Mm. Je to super. Pojďme je to super mít vedle sebe někoho, kdo tě takhle podpoří a nezblázníš se z toho, že spolu děláte, protože si myslím, že jsem těch příběhů taky už slyšel pár, kdy to prostě někdy jako neklape a skřípe a pak se to přenáší domů. souhlas, souhlas. Uh, u nás bych řekl, že to bylo spíš naopak, že teď máme dvou a půl letou holčičku a vlastně v dobách, kdy jsme spolupracovali na full time, tak to bylo naprosto skvělé a trávili jsme spolu jako od rána do večera nekonečné množství času. Uhum. A teďka vlastně mám pocit, že nám to oběma chybí, tože ten čas prostě prostě z toho spolu netrávíme, že já ráno odejdu a vracím se večer a, že žena byť mi hodně pomáhá i při mateřské, tak přece jenom prostě toho času už netrávíme tolik spolu, takže bych řekl, že jsme asi, asi v tomhle ohledu trochu výjimka. Je to nějaký vývoj, třeba to zase v pěti, šesti letech vrátí. <laughs> tak, věřím, že jo. Ale <laughs> pojďme k prvnímu developerskému projektu. Vám se podařilo najít starší nemovitost, kterou jste následně rekonstruovali, a vzniklo tam několik bytů. Mě by zajímalo, vlastně jak jste se k tomu vůbec dostali? Jaký byl ten prvotní, jestli to byla náhoda, jestli jste si to sami vyhledali, někdo vás oslovil. Jak taková věc vzniká? Tyhle věci asi vznikají nějakou postupnou a na bází toho, že tím, že jsme realizovali nějaký flipy a dělali jsme nějakou, nějakou drobnou investici už předtím, tak jsme asi věděli, po čem se dívat. Mm -hmm. To znamená, hledali jsme nemovitosti, které mají potenciál, objevili jsme tuhletu. A podařilo se nám domluvit velmi šikovně, bych řekl, v tom, že to byl původní přízemní objekt, který byl, nechci říct jako zanedbaný, ale prostě v horším stavu. Ukážeme tady fotografii. Tak, a jo, takže to byl prostě přízemní objekt, který už měl něco za sebou. Byla tam potřeba udělat střecha, byly tam potřeba udělat nějaký úpravy, elektrika už byla taky, taky jako na výměnu. Takže jsme udělali jednoduchou dohodu s majitelem toho objektu a to, že zrekonstruujeme tu, tu stávající stavbu a, a nad to si postavíme nějaké naše byty. A vlastně to, co si postavíme, to si taky necháme. Takže vlastně to byla, to byla naše úvodní startovací pozice, mhm. a která vlastně potom přinesla ten výsledek, který přinesla. Jak dlouho trval ten začátek? To znamená, tam musel být asi nějaký architekt, museli se oběhat úřady. Jak to dlouho trvá? Nebo kde tam vznikají nějaké třecí plochy? Když jde všechno po másle, tak to netrvá zase tak dlouho, ale ono to z pravidla nikdy nejde po másle. Takže u nás ten začátek byl trošku komplikovanější volbou ne úplně dobrýho architekta. Mhm. A to byla asi jedna taková naše první škola v rámci developmentu, kdy prostě teď zpětně vím, že výběr architekta nebo výběr projektanta, pokud nechci architekta, na ten, na ten projekt je naprosto klíčová věc. Protože to, co ten člověk na začátku nakreslí, se s váma pak nese celou tu stavbu. A bylo to ohledně rozdílných názorů na tu stavbu, že jste do toho chtěli něco vnést, nebo to spíš bylo jako taková ta technická spolupráce, nevím, termíny a, a řešení těch změn a podobně? řekl bych, že troška od obojího. Zpočátku to byly spíš ty technické věci, věci typu dispozice, kdy v podstatě jsme skončili s tím, že všechny ty dispozice těch bytů jsme si navrhli my sami, protože ty původní dispozice, který navrhl, pan architekt, tak při vší úctě k nemu prostě nefungovaly a museli jsme si je přepracovat. Takže to byl, to byl začátek. No a potom, potom byly nějaký slíbený, lomeno zasmluvněný termíny, které prostě byly těžce nedodržený. A když se bavíme o nedodrženosti, tak se bavíme prostě o téměř roce prodlení s tím projektem. Takže už jenom v tom počátku vlastně jsme měli rok prodlení a, a tam, tam, se nám to vlastně začalo celý jako nabalovat. Výhoda teda, ale tady byla, jak jsem pochopil, že jste nemuseli kupovat tu nemovitost, že ta byla pořád toho původního vlastníka, takže aspoň v tom neleželo jako x milionů, který by stály nějaké úroky a člověk by to musel dotovat, když už teda se stalo tohleto. Přesně tak, přesně mm -hmm. tak. To byla naše velká výhoda, protože přesně, jak říkáš, mít v tom zamčených několik milionů by byla byl obrovský kapitálový náklad a byly by to prostě mm. investice, která, která by, nechci říct, nám mohla zlomit vás, ale byla by minimálně jako hodně nepříjemná. Co bylo tak zásadní na těch dispozicích, jako obecně, když to řekneme? Bylo to špatně rozvržený nebo nevyužitý ten prostor, nebo to mohlo být tím, že třeba vy jste měli záměr, nevím, ty byty pronajímat mladým a on navrhl tři jedničky, nebo v čem byl ten základní nesoulad? Jako developer se obecně snažíš Využít plochu, kterou máš na maximum. Logicky. Protože koupíš si nějaký počet metrů, který tam můžeš vystavět, a každý ten metr, který využiješ, ti přináší peníze a každý metr, který nevyužiješ, tě peníze stojí, ale žádný ti na, na konci nepřinese. To znamená. Tam, tam, problém v těch dispozicích byl primárně prostě špatně naplánovaná funkčnost těch bytů, která by zbytečně srážela cenu. My ten objekt jsme se rozhodli pronajímat, což jsme tak nějak jako tušili už od začátku, že to tak dopadne. To znamená, cílili jsme to na to, aby ty byty byly nachystané na pronájem a Přece jenom prostě dispozice ubytů na pronájem a ubytů na prodej jsou malinko jiný, a počítá se tam třeba s jinou, s jinou technikou a s jiným vybavením a podobně, takže všechno tohle to prostě hrálo, hrálo roli. Kolik tam vzniklo bytů? Uh, vznikly tam čtyři byty, uh -huh. a plus vlastně to ta spodní komerční jednotka se rozdělila na dvě části. Uh -huh. No dobře, takže uh, už máme projekt. Architekta jsme přežili. A co stavební úřad? Stavba jako taková. Stavební úřad. Um, Přemýšlíme jestli už je to promlčený. <laughs> Stavební úřad byl poměrně specifický. Um, on patří dlouhodobě jako v kraji k nejlépe hodnoceným uh, z hlediska úřednického, oni si vedou nějaké tabulky toho, uh, jak moc je ten úřad skvělej. Má to jenom jeden háček. To jsou, to jsou ty tabulky, kterými se hodnotí ti úředníci jako sami mezi sebou. Jo, jo, jo. A protože když se potom zeptáš kohokoliv, kdo tam něco povoloval nebo chtěl stavět, tak ti řekne, že to je nejhorší úřad, na kterým kdy byl. Jo, já nemůžu potvrdit ani vyvrátit, nicméně jako naše zkušenost byla taková, že dohody, které třeba jsme udělali se stavebním úředníkem, tak potom se ukázaly, že neplatí, což nám způsobilo další zdržení na té stavbě, hmm. způsobilo mám to na konci vlastně v hotovém domě, v hotové fasádě nutnost vyřezat prostě dva otvory, vytvořit tam jako dodatečně lodí, protože je prostě velká hmota, protože dohody nefungovaly a, a podobně, takže... Takže i přes schválený projekt a stavební povolení, kde byly nějaké vizualizace, tak potom jako před vás donutili udělat tyhle ty změny, aby vám to povolili. Tak. To řeknu zjednodušeně. Tak, ona ta situace byla malinko složitější, ale v zásadě byla nějaká verze projektu, která byla schválená. A my jsme v průběhu zjistili, že není úplně optimální, potřebovali jsme udělat nějakou úpravu. A já jsem se domluvil se stavebním úředníkem, říká, ale potřebujeme, máme to tady navržené, potřebujeme udělat tohle, tohle, tohle. Mm -hmm. Co proto budeme potřebovat? Říká, ale budete potřebovat vyjadřovačku od hygieny, budete potřebovat, teď už nevím, co to bylo, zpráva majetku města, něco. Jasně a, říkám, a Oupr taky? Ne, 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 Oupr nepotřebujete, ten neřešte. A víte co? Uděláme to zápisem do stavebního deníku, nemusíte řešit změnu stavby před dokončením, prostě to udělejte a zapíšeme to tam. Tak jsme změnu udělali a asi měsíc po tom, co to bylo hotové, tak přišel dopis ze stavebního úřadu, výzva k zastavení stavby, zahájení řízení odstranění stavby a rozjelo se celý vlastně kolečko dodatečného povolování. Kde samozřejmě stavební úředník si takhle jako omyl ruce a dal od toho ruce pryč, tohle jsem nikdy neřekl, tohle jsem nikdy neslíbil, potřebujete stanovisko OPRU. Nebyl na to žádný papír. Mhm. Nebyl na to žádný papír. Takže to byla druhá škola. Dnes už vím, že ty papíry se docela hodí. Oni chvilku trvají, ale ale prostě člověk se pak má o co opřít. Mhm. Takže stanovisko OPRU potom nám dalo trošku zabrat. Nakonec jsme se dohodli na kompromisní variantě. Myslím, že jsme odešli v celku jako všichni. Vítězové spokojení? <laughs> Nevím, jestli je to, to správné pojmenování, ale v každém případě dohodli jsme se, uzavřeli jsme to a dodatečně se to povolilo s nějakou drobnou úpravou, kterou jsem zmínil. A to bylo vlastně to řezání do té fasády, který jako malinko bolelo, ani ne tak finančně, jako spíš, spíš u srdíčka. a ale dokázali jsme to dotáhnout. Co jste se na té stavbě naučili? Co bylo dobře, co bylo špatně, tak chápu, jako nějaká zkušenost se stavebním úřadem, s nějaká zkušenost s výběrem. Uh, architekta nebo projektanta? Co tam byly ještě nějaký fakapy, který třeba si nečekal nebo vás překvapili? Byl to první projekt, proto se ptám. Tak, byl to, byl to vlastně první projekt tady té velikosti. Um, dneska už vím, že ta stavba prostě se dala postavit 2 miliona půl levněji, než jsme ji reálně postavili, takže... Um, školné bylo zaplaceno. Školné bylo zaplaceno. Jsou to asi drobnosti cestou. A byl to jako výběr dodavatelů? Nebo, říkáš 1,5 milionu, takže výběr dodavatelů nebo spíš délka té výstavby? Výběr dodavatelů a řekněme, že i nějaká volba konstrukčního řešení. To vlastně navazuje zpátky na toho architekta, kdy ne vždycky to, co architekt navrhne, je nejšťastnější z hlediska nákladového. Ono to třeba může dávat smysl konstrukčně nebo architektonicky nebo jakkoliv jinak ale z hlediska nákladů um, ne vždycky je to optimální řešení. Ale jsme zase probíhali tam nějaký, nějaký diskuze ohledně konstrukčních řešení v některých, v některých částech té stavby uh -huh. a tam vím, že prostě dneska zpětně to šlo postavit levněji. <laughs> <laughs> Takhle dobrá škola. A v každém případě to byl úspěšný projekt. Vědím, že Realizoval ano. se, postavil se. A co pak ty pronájmy? To znamená, dneska ten dům je pronajímaný. Uh, naučili jste se něco tam? Protože už jste dělali reality. Prodeje, pronájmy byly váš denní chleba. Jak se změní ten pohled, uh, když stojíš v roli developera a řešíš si svoje vlastní tabulky, své vlastní návratnosti i vybíráš nájemníka do své nemovitosti? <laughs> tam asi zmíním možná nejvtipnější příběh toho celého. My jsme. Na začátku měli představu o nějakých budoucích nájemnících v rámci té nemovitosti. A jedním z těch základních požadavků, který jsme měli, tak nějak jako interně stanovený, byť samozřejmě do smlouvy to napsat nesmíme, takže to budou nájemníci bez mazlíčků a nekuřáci, protože jsme mm. prostě chtěli zachovat maximální kvalitu toho prostoru. Ten objekt je v centru města, okolo není moc zeleně, takže reálně s těma mazlíčkami tam jako není moc kam vybíhat. A první, kdo se přihlásil na pronájem bytu, tak byli nájemníci. A, a ten, ten pán tehdy zvedl telefon a říká, víte, já vám to řeknu na rovinu, máme tři psy. Noč, <laughs> noční můra. Noční můra. Na první pohled noční můra, která se ukázala jako to nejlepší, co nás mohlo potkat, protože ty nájemníky tam máme do dneška. No. Mají pronajatý vlastně jeden byt a část toho spodního, tu, tu větší z těch spodních jednotek. A jsou to nejzlatější nájemníci, který jsme kdy kde měli. Protože oni přesně naopak, jak mají psy a ví, že to není úplně jako jednoduchý najít pro nájem, kde vám prostě vezmou tři velký psy, tři border collie, prostě obrovský, tak uh, mám pocit, že si toho strašně váží, navíc lidsky jsme si ohromně sedli, takže chodíme spolu na pivo a, a opravdu to jako funguje. Takže o to více starý oklid, o to přesně platí, abys neměl nikdy žádný záměr tak, tak je vyhodit tak. nebo s nima něco řešit. Přesně tak, jo, hmm. takže, takže v tomhle směru vlastně je to naprosto skvělá zkušenost. A naopak nájemníci, který kolikrát jsme v různě v nemovitostech měli, kteří mazlíčky nemají a zprvu se jevili jako ideální volba, protože přesně v bez mazlíčků, dobrý zaměstnání, stabilní všechno, tak potom kolikrát mají pocit, že přesně díky tady těm, tady těm výhodám si můžou diktovat podmínky a, a pak, to, pak to může skřípat. No. A někdy toho i zneužívat. Tak. <laughs> Pojďme na druhou stavbu. Byla to rekonstrukce nemovitosti, byla to rezidence Zeleného v Brně. Jak jste se dostali k této příležitosti? Z kontaktů. Uh -huh. uh, to bych řekl, že je asi jedna z takových jako developersky nejefektivnějších nebo z těch efektivnějších cest toho, jak se dostávat k nemovitostem, udržovat si nějaký network lidí, kteří uh, ví o tom, co se kde čustne a co se kde bude prodávat. Tohle to byla nemovitost, která nebyla na trhu. My jsme si ji vykoupili napřímo od majitelů. Na první pohled tady vidíme na obrázku, že to tady tak schované za stromem. Tak, byla to džungle. Mhm. Byl to dům, který původně měl tři jednotky, garáž. Jednotky byly v původním stavu. Opravdu jako původním původním. Aha. Přízemní jednotka, tam se nějak jako historicky bojovalo s vlhkostí. Takže tomu eh, bohužel jako odpovídala i kvalita nájemníků, kteří v té jednotce bydleli, kteří tam kouřili poměrně intenzivně. Takže ta jednotka šla prostě osekat kompletně na cihlu. To jsme jako věděli už na začátku, že, že tomu se nevyhneme i kdyby jsme chtěli sebe víc. Takže eh, ten stav toho domu byl zanedbaný. Takže se řešilo i nějaké podřezání a podobně. Tak řešilo hmm. se podřezání, vlastně kompletní hydroizolace. Mm -hmm. A tohle jsou vlastně developersky jedny z těch nejzajímavějších nemovitostí. Jo, protože jako developer člověk nechce koupit nemovitost, která je v pěkném stavu, protože když je v pěkném stavu, tak si ji ten majitel váží, cení si ji určitě víc na tom trhu, než kdyby, byla, než kdyby byla ošklivá. Určitě se najde i někdo, kdo bude ochoten tu nemovitost koupit, držet a pronajímat. A tím pádem pro nás prostě to v ten moment nedává smysl. Ty potřebuješ ideálně hezký pozemek, nemovitost, která je v co, ne, v, co ne, v co nejhorším stavu, ale prostě ve špatném stavu, a můžeš si tam realizovat nějaký projekt a máš šanci, že ji koupíš za dobrý peníze. Přesně tak. Byla ta nemovitost neobsazená? Obsazena. Byla obsazená. Byla obsazená naštěstí velmi rozumně a byli tam nájemníci, se kterými jsme se se všema dohodli na dohodu, na ukončení, dali jsme jim nějaký prostor na vystěhování. Tam to proběhlo v celku, v celku jako bezproblémově. Pokud jste připravili projekt, tak jste stejně viděli, že to bude asi řádově měsíce, takže tam na to ten prostor byl. A tady jste museli teda nemovitost nakoupit. Přesně tak. Tady tohleto jsme museli koupit a zaplatit opravdu ve 100% cenu už od začátku. Měli jste na to peníze od investora, nebo jste řešili bankovní financování? Protože víme, jak to je u banku, dělá se odhad, a ty pak přijdeš a řekneš: A já tady teďka půlku ty nemovitosti strhnu, rozbiju, takže mě klesne zástavní hodnota. Ale pak, až to postavíme, tak to bude dvakrát takový, nebo třikrát taková zástavní hodnota. Tak. Um... V tomhle případě jsme měli peníze od soukromého investora a přesně z těch důvodů, který popisuješ. A v momentě, kdy se developer pustí do nějakého projektu a už od začátku si tam pustí banku, tak má extrémně svázaný ruce. Když odhlídnu od toho, že většina bank se úplně netváří na to financovat developerské projekty, které ještě nemají ani povolení, nemají vlastně nic, je to jako čistá akvizice, čili je potřeba na to schánět nějaký nedeveloperský financování v ten moment z pravidla. tak je prostě jednodušší si vzít soukromého investora, kterýmu člověk vysvětlí záměr, dá mu zástavu, doplatí vlastní zdroje, a nebo úplně nejideální, pokud člověk má, tak to vykoupit za vlastní, protože to samozřejmě jako spoustu věcí zjednodušuje, ale to nebyl náš případ. Jakou těch banky navíc, když pak chceš se pustit do takového projektu, tak musíš mít předprodanost 20, 30, 40 musíš mít třeba 20, 30 vlastního kapitálu. Hodně se to změnilo od té doby, co jsem když si dělal financování, vím, jaké jsou dneska ty podmínky a je to mnohem komplikovanější. No. Přesně tak, přesně tak. U těch projektů to zafinancování a zvlášť v dnešní době opravdu není úplně jednoduchý. Ty banky jsou opatrnější na tom trhu, ví, že ten trh je prostě pomalejší a byť se rozbíhá, tak pořád mám pocit, že, že jako banky mají malinko přišláplou brzdu a že se snaží to financovat velmi střídně. Hmm. Jak byla domluvená odměna s investorem? Bylo to na bázi nějakých procent? Uh spůjčených, spůjčených peněz, anebo tam byl i nějaký success fee, že na konci, až se prodají nemovitosti, tak aby byl ten člověk motivovaný, že si vydělá víc peněz než třeba nějakých 10, 12, 15 To znamená, jenom by mě zajímal ten model, nemusí říkat uh, jméno, číslo účtu a <laughs> kolik vám půjčila za kolik, ale obecně jak proběhla tohle ta dohoda? Uh, velmi dobře. Je, obecně bych řekl, že když budu mluvit tady o tom projektu, tak budu o drtivé většině věcí v zásadě mluvit jenom v superlativech. Uh -huh. Protože i krom toho, že jsme měli štěstí na, na dobrou akvizici, která teda trvala poměrně dlouho, trvala skoro rok, než jsme ji dotáhli, a tak jsme měli i štěstí na, na investora, se kterým jsme se dohodli v zásadě u hodinového kafe na všech podmínkách. Dohodli jsme se na tom, že dostane uh, procenta PA uh, z, z té půjčované částky a tím, tím jsme byli v zásadě domluvení. Hmm, super. To je lepší než nějaký podíl na zisku, pokud se všechno uh, stihne v těch mezích časových, v tom rámci, který si člověk původně naplánuje. Že jo? Tak a teď by mě zajímalo, co jste se naučili tam. Naučili jsme se, že člověk může mít i štěstí. Na projektu. <laughs> a bavím se o tom, že krom toho, že se zadařila akvizice, zadařilo se to zafinancovat, tak se nám zadařilo vlastně tu nemovitost vyprojektovat do toho budoucího stavu a vypovolovat během devíti měsíců. To znamená, extrémně rychle jsme opravdu získali stavební povolení a mohli jsme se pustit do práce. Plán byl udělat, kolik bytů nebo ta rekonstrukce měla spočívat v čem. A rekonstrukce spočívala a rekonstrukce stávajících prostor a přístavba a dvou nových jednotek vlastně hmm. v půdním prostoru. My se už tady můžeme podívat, jak to dopadlo, jak to nakonec ten projekt dopadl. Co vás potkalo po cestě? To znamená, rekonstruovali jste jednorázově, bylo to jednoduchý, nebo co vás tam jako? spíš ty nějaké technické problémy mě zajímají. Jo? Jak, to, jak tohle to probíhá? Prostě přijdeš, projektant, tentokrát už to bylo dobrý, za devět měsíců máš stavební povolení, ty tam jako vlezeš, první co, vykácíš to roští a říkáš si, hele, za, nevím, za půl roku, za rok bude zrekonstruováno. <laughs> tak, tím, že my jsme stáli na začátku a nevěděli jsme, kdy vlastně bude zrekonstruováno, protože vlastně na začátku nikdy nevíš, jak hmm. ti půjde stavební povolení a jak moc rychle se to podaří nebo nepodaří, tak my jsme vlastně byli v pozici, že jsme potřebovali s tím domem něco dělat, protože máš koupený dům, máš v něm vložený peníze, ze kterých platíš nemalý úroky, byť v té době byly úrokové sazby ještě o něco nižší, než jsou dneska, tak i tak prostě ty peníze každý měsíc naskakujou. Takže jsme se rozhodli jít variantou vlastně částečné rekonstrukce Uh, už v průběhu získávání stavebního povolení v rámci zákonných limitů samozřejmě. To, co už existovalo. Toho, co už existovalo. To znamená, dělali jsme nějakou rekonstrukci těch bytů, které tam byly, pracovali jsme na společných rozvodech, pracovali jsme na, na, společných prostorech, na okolí toho domu a podobně. Všechno, co jsme, co jsme prostě mohli v zásadě jenom na oznámení stavebnímu úřadu a čekali jsme, než se dostaneme teda k tomu stavebnímu povolení. To byla samozřejmě velká škola, protože ono zrekonstruovat ten dům v zásadě jde, jenom když zrekonstruuješ ten dům a potom mu otevřeš střechu, tak může nastat spousta situací. Jakože třeba ti do toho zrekonstruovaného nateče voda. Uh, tak i to se může stát a stalo. Uh, <laughs> uh, to, to, co se, to, co se stalo, byla za mě asi nejbizárnější situace, kterou si jako člověk dokáže představit, protože to bylo, teď už nevím, co to bylo za měsíc, ale statisticky mám pocit, že to bylo únor. Uh, Každopádně statistický měsíc, ve kterým je nejméně srážek v celém roce. Měsíc předtím nepadla ani kapka. To byl opravdu extrémně suchý měsíc. Prostě domluvený... začíná ve chvíli, kdy sundáš střechu, to je jasný. Tak, my jsme měli domluvený střechaře a oni opravdu ten, ten jeden den to rozdělali, zaplachtovali to a v noci přišel největší slejva, který si dokážeš představit. Takže i přes to zaplachtování hrkl kotel ja. vody. Ja. Takže, takže do, toho, do toho domu, který už byl v nějakým rozrekonstruovaném stavu, zaplať pán Bůh, ještě nebyl úplně dokončený, ale, ale v nějakém stavu, který prostě už měl nějakou hodnotu, tak do toho hrkla voda. A, a v ten moment, škoda, jestli si to správně vzpomínám, nějakých 280 tisíc jenom, jenom prostě jako za jednu noc. Jak to je vlastně s těmi škodami v, prů, v průběhu takovéhle rekonstrukce? To asi tam jako nějaká pojišťovna. Teď se ptám fakt jako like, protože uh, s rekonstrukcemi nemám takové zkušenosti, jestli se dá taková věc pojistit. Jako škoda způsobená jako v průběhu té výstavby, kde je tam. <laughs> záleží, záleží na stavu. Uh, tady jsme měli štěstí, že uh, ta dodavatelská firma zjevně pochybila v tom zaplachtování a byla pojištěná. To znamená, oni, když když to vlastně zaplachtovávali, tak tam prostě udělali ty místa neúplně ideálně, přišel hmm. ten slejvák a potrhal ty plachty a tím pádem to pojišťovna vykryla. Z jejich pojistky. Z jejich pojistky. Uh -huh. to to znamená... bylo aspo... Aspoň, že tak. Aspoň, že tak. Ono stačí to, že to zkomplikuje tu stavbu, pozdrží to třeba zase o půl, já nevím, o měsíc, o, o dva, tu další rekonstrukci a tu práci, protože jenom to vysušit, opravit ty věci, co tam byly. Hmm. Jo, na to samozřejmě navazují další věci toho, že jsme měli v ten moment třeba jeden z těch bytů už zarezervovaný to znamená vysvětlovat těm novým majitelům, že jim tam hrkla voda, nebylo úplně příjemný, ale taky jsme se s tím popasovali naštěstí. Tam jsem, tam jsem měl vedle sebe skvělého kolegu Vítka, který nám s celým tím projektem pomáhal a jeho neskutečný people skills a jeho neskutečný komunikativní schopnosti a nám posypat, vlastně, si posypat si popel na hlavu. popel tak nám jako zachránili zadek docela. No. Mm -hmm. Takže, takže Vítek nás z toho vytáhl za to dodatečné poděkování. Ale <laughs> a realizovali jste to své pomocí, nebo dodavatelsky, nebo jste měli nějakého generálního dodavatele, jakože na klíč? Jak, jak, jak jste tohle to vybírali? Jak jste se rozhodovali? A lišilo se to pro různé části stavby. Byly části stavby, které jsme si nechali dělat řekněme, na klíč kompletně a potom byly drobnější části stavby, které jsme rozdelegovávali jednotlivým subdodávkám. Má to výhodu v tom, že člověk samozřejmě ušetří hromadu peněz v tom, když si to umí zorganizovat sám a ty řemeslníky pozhánět. Má to nevýhodu v tom, že v sedm ráno stojíš na stavbě, kde mají stát 4 lidi a stojíš tam sám. <laughs> Takže <laughs> I tohle to i se nám stávalo. Uh -huh. A zpětně, když to hodnotíš, bylo to dobré rozhodnutí, nebo se rozhodl, že bys udělal dneska něco jinak? Protože každý má nějaké výhody. Jo? I ten generální dodavatel, uh, i to, že si to prostě organizuješ sám, má to všechno nějaké výhody, ale samozřejmě všechno je něčím vykoupený. Ať už časem, nebo financema, uh, tou energií. Dneska, v dnešní pozici, už bych šel uh, víc a víc variantou generálního dodavatele. A to z toho důvodu, že je to prostě jednodušší. A byť člověk připlatí něco navíc, tak má jednoho partnera, vůči kterému uplatňuje reklamace, má jednoho partnera, který je za tu stavbu zodpovědný a je to jednodušší. Nicméně záleží hodně na, na, situaci. Asi jsou projekty, které i dneska bych možná realizoval nějakou minimálně částečnou formou subdodávek, ale kdybych to měl říct obecně, tak za mě asi s rostoucí velikostí stavby je inklinace k generálnímu dodavateli větší a větší, protože prostě odřídit velký projekt už i v podstatě děláš činnost stavební firmy, což není náš záměr. My jsme developer, my nejsme stavební firma. Dnešní rozhovor vám přináší služba Pracovní z vlastnictví od Adolu. Výpisy z katastru nemovitostí jsou zejména u zadlužených nemovitostí nebo bytových domů velice obsáhlé. Přes klasický dálkový přístup byste za takové výpisy zaplatili vyšší stovky nebo dokonce tisíce korun. Navíc se při přepisování informací z papírových výpisů nebo kopírováním ze staženého PDF často přenesou údaje chybně. Prostřednictvím aplikace Adolu si můžete snadno jakkoliv dlouhé výpisy stahovat za 100 korun. Stačí mít účet webových služeb katastru nemovitostí, přes který katastr poskytuje informace levněji. A pak platíte pouze poplatek za zprocesování této žádosti a tvorbu výpisů, které dostanete ve formátu PDF, ve Wordu a XML. A dolů si můžete kromě LVček také stahovat výpisy práv pro osobu nebo třeba cenové údaje. Ale teď už zpět k našemu rozhovoru. Jedno velké téma, si myslím, že je právě u těch výstaveb, třeba stavební dozor a ten dohled na tou stavbou, a na to připravu do budoucnej nějaký zajímavý rozhovor s člověkem, který s tou má je dlouhodobě. A mě by zajímalo, jestli jste na to měli stavební dozor, někoho opravdu, kdo tam jako ty zedníky a ty řemesla, prostě kontroloval, hlídal, dodržoval nebo sledoval to dodržování toho projektu. Nebo jste si to prostě jako odřídili sami. Jako tohle bude dobrý, tam to projde a podobně. A velkou část jsme si odřídili sami přesně mm. jako formou. Tohle bude dobrý, to, to, to jako ještě přežijeme, ale jsou na té stavbě důležité body, které prostě je potřeba zkontrolovat typu hydroizolace, typu střecha, typu prostě okna a podobně. Takže na tyhle ty věci si vždycky najímáme jednotlivě nějakého stavebního dozora, který přijde jednorázově, zkontroluje to provedení té dodávky, případně vznese nějaké požadavky na reklamaci a, a dohlídá tady ty drobnosti, nebo drobnosti, oni jsou to poměrně zásadní věci v tom, v tom projektu, ale ale vlastně je to, je to nějaký balanc mezi tím, co člověk umí a neumí si odřídit sám. Hodně záleží na těch dodavatelích, který tam máš a který buď to víš, že se jako o ně můžeš opřít a můžeš se na ně spolehnout, anebo ne. My tím, že jsme hodně recyklovali ty dodavatele z té naší první stavby, tak jsme si vytypovali ty, kteří jsme od začátku věděli, že tu práci dělají dobře a ty jsme si vzali znova. A ty, kteří tu práci dobře nedělali už na poprvé, tak to už jsme po druhé neoslovili. Mm Hele, -hmm. a vy jste tam čerpali zelenou úsporám? Jo, my jsme tam čerpali zelenou úsporám v rámci toho projektu. Uh, asi za mě jako no. zajímavý téva. No, uh, proto se na to ptám. <laughs> uh, jsou stavby, kde to určitě má smysl. Zase teď, teď zpětně je to otázkou, kalkulačně to pořád vyšlo, ale už to bylo trošku, trošku, natěsno. Je potřeba si uvědomit, že ta zelená úspora má nějaký administrativní proces. Chvilku trvá projekce, chvilku trvá schválení té dotace, pak je nějaká realizace a na konci je nějaký doběh vyplácení a následně samozřejmě nějaká udržitelnost. V momentě, kdy se celý tohleto kolečko rozjede, tak není možný v průběhu toho, jakkoliv šachovat s vlastnictvím těch bytů. To znamená, ty, ty jednotlivý, ta, ta nemovitost, na kterou se ta dotace čerpá, tak musí zůstat v tom stávajícím formátu, respektive když ne, tak je to extrémně složitý. A, a různě se to dodatkuje a podobně. Do doby dočerpání. Do doby dočerpání. Takže i když měl vlastně dva byty hotové, třeba potřeboval si je prodat, aby se ti vrátilo, vrátili peníze a zlevnil financování, tak byl chycen v pasti. Přesně tak, Aha. přesně tak. Takže my jsme vlastně získali nějakou částku na té dotaci, ale nebylo to celá částka do plusů, do výnosů, protože nějakou poměrně okay. zásadní část z toho stál ten náklad toho času, který, který jsme tam vlastně spálili navíc na kapitálu. Takže šel bys do toho dneska, nebo máš nějakou představu, jestli se to dá jako určit obecně třeba říct, ale jako kdybych dělal a bude to 6, 8, 10 bytů a vím, že ta dotace bude taková, taková, tak by do toho šel, ale třeba u menších projektů to je nezajímavý, nebo dá se to takhle nějak určit obecně? Dá se to spočítat, mhm. dá se to no. určitě spočítat, protože ty dopředu víš, kolik dostaneš a dopředu jsi schopen velmi dobře odhadnout, jak dlouho celý to kolečko zabere. Ono to sice trvá, ale plus mínus to trvá vždycky stejně v řádu prostě měsíců. Mm -hmm. V řádu Takže... měsíců a nakonec ta, uh, ta dotace je ve výši, třeba, já nevím, jestli můžeme říct tady konkrétně, nebo aspoň jako plus mínus. Uh, vyšší stovky tisíc, řekněme, stovky ne, nepamatuju tisíc. si úplně přesně částku, mm -hmm. ale, ale vyšší stovky tisíc. Jak se vám to podařilo prodávat, protože to byl teda druhý projekt a ten byl načasovaný ten prodej uh, ještě před covidem, nevím, kdy přesně jste to dotáhli. Tenhle ten projekt byl načasovaný... Uh, Asi o covidu jste nevěděli. 12.10 bych řekl. To nebylo za minutu 12, to uh -huh. opravdu bylo uh, nejvyšší čas. Jsme uh -huh. Jsou vlastně poslední z těch, z těch bytů, které jsme tam prodávali, tak jsme prodávali někdy s vypuknutím války na Ukrajině. To znamená opravdu jako 12-10. Chápu, Protože od toho momentu jsme už jenom sledovali, jak ten trh začíná stagnovat, jak se pomalu překlápí dolů, jak ceny realizované, pokud nějaký byly, jakože jich moc nebylo, tak šly hmm. dolů. Hmm. Takže tam jsme opravdu chytli, zaplať pán Bůh, ten, ten největší, největší vrchol toho celého. On jako se to jednoduše řekne, jako načasovat trh, ale jako načasují si COVID, anebo odhadní si válku na Ukrajině. Přesně tak. Tam, to, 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 načasování prostě není reálný, proto když děláme nějakou kalkulaci toho developerského projektu a na začátku sedím a počítám to, a počítám to poměrně důkladně, tak prostě vždycky počítám radši s černějším scénářem, protože člověk nikdy neví, co ho cestou potká a na kolik sousedů narazí a no, o tom se určitě budeme ještě bavit. Možná se o tom budeme bavit za chvíli, protože přichází na řadu Uh, nový bytový projekt v Brně. Řekni mi k tomu něco víc. To znamená, vyhledali jste pozemek, na kterém nic nestojí, nebo, nebo stojí, nebo stálo. Jaký to je? Jaký to je? Povídej nám o tom projektu. Já tady ukážu uh, za chvíli vizualizace, ale než by mě zajímalo, jak se dělá nová akvizice třeba v této době. Protože už mají za sebou dva projekty, už víš, co zhruba hledáš, máš nějaký kontakty, jsi v realitách už ne rok, ale už jsi tam jenom 5-6 let, tak jak se změní ty příležitosti, které se k tobě dostávají a už je vyhodnocovat? Jak probíhala tahle ta akvizice? Tak, příležitostí je určitě víc. S přibývajícím časem v realitách nebo obecně na tom trhu, když člověk má otevřený oči, tak se dostává k více věcem. My jsme se i před rozhovorem bavili o tom, že ty příležitosti jsou a chodí a chodí pravidelně. Má to jeden háček, 90% z nich je k ničemu. 90% z nich je prostě potřeba vyfiltrovat. Zbývajících 10% je potřeba propočítat a zvážit. A z toho jedno, procenta člověk třeba koupí nebo, nebo podá nějakou nabídku a, a někdy se vrátí s úspěchem, někdy se vrátí s neúspěchem, tak to je. Hmm. Takže tohle to byla příležitost koupit pozemek nebo tam na tom něco stálo. Tohle byla příležitost koupit úplně prázdný pozemek, uh -huh. a což na poměry Brna je poměrně unikátní, takže nějaká proluka. Přesně tak, urbanistická proluka v rámci v rámci nějaké uliční řady. A ten pozemek nikdy nebyl zastavený, což má svoje výhody i nevýhody. Má to výhodu v tom, že ta budoucí stavba je potom možná o malinko jednodušší, protože člověk neřeší a nevypořádává se s nějakou demolicí nebo s nějakou třeba kontaminací v rámci brownfieldů a podobně. Má to jednu zásadní nevýhodu, zpravidla se to dost nelíbí sousedům, protože jejich nejtypičtější argument je, no však to tady bylo od jak živa tak to tak může zůstat ještě další roky. A já nebudu mít výhled. A já nebudu mít výhled a vy mě budete stínit a vy mi vy zastíníte moje solární panely a nebudu mít kde parkovat a, a, a těch námitek je spousta. Dobře, tak já tedy ukážu tu vizualizaci. V rámci tohoto projektu se má stavit kolik bytů? Tam má vzniknout 11 bytů, mm -hmm. ke všem těm bytům víc než dostatečný parkování. Má tam 15 parkovacích stání, některý venku, některý v suterénu, v garážích. No, takže tam je parkovací stání. A teď by mě zajímaly jako ty problémy. To znamená, ty si říkal, tak třeba jako budete mi stínit. Tak jak si vyřešilo, že, ti bude, že někomu budeš stínit? To znamená, postavíš menší dům, nebo ho uplatíš a vysvětlíš mu, že to vlastně nebude tak špatný. Protože to je jako argument, proti kterému jako nelze nic uh, moc namítat. Uh, těch variant je více. Uh, jednou z nich je uh, jít a domluvit se. To znamená, ukazuje se, že spousta námitníků uh, nebo spoustě námitníků vadí, že jim budeš stínit. A když jim dáš 200 tisíc do kapsy, tak, tak jim to, to vlastně vadí. jako nevadí. <laughs> proto, <laughs> proto se na to ptám, že vlastně ty nemůžeš říct, tak dobře, tak já postavím míň. <laughs> protože to jsou řádové miliony. Čímž samozřejmě nechci k, nikoho, k ničemu navádět. My tohle cestou nejdeme. Já jako nepodporuju tady vydírání a, a nějaké nějaký takovéhle nabídky, protože. Um, Není to za mě dobrá cesta, takže mm -hmm. tohle je jedna z variant, ale za mě ne úplně šťastná, protože tím prostě těm lidem dáváme příležitost, aby to dělali znova a znova Asi. a generujeme tím nádherný trh prostě pro spekulanty a, a pro problémové problémový sousedy. My, co jsme od 20 chodili na dražby, tak víme <laughs> na fyzických dražbách, co se dělo, takže taky jsem to nikdy nepodporoval, protože to je šílený. No a teď by mě zajímalo dobře, takže jako domluvit se se sousedama, ale co takový parkovací stání. Protože to vím, že je u bytových domů vždycky největší kámen úrazu, obzvlášť jako ve městech, kde jsou nějaké, nějaké limity. A to už není o tom dohodnout se se sousedem, ale to je o tom jako splnit nějaké normy, kde na druhé straně sedí úředník, který mu to je úplně ukradený, co ty tam chceš dělat, a on musí mít splněny ty svý checkboxy. Přesně tak. Tady kolik ta vlastně, proměň, kolik vlastně bylo třeba potřeba tady těch parkovacích stání na 11 bytů? Tady podle nějaké úvodní kalkulace jich bylo 13, pak jsme to přepočítávali, že prostě 15 parkovacích stání je to, co mm -hmm. tam chceme mít a to, co, to, co naplní dostatečně ty, ty checkboxy, ty, o kterých mm, mluvíš. A ty kapacity v rámci pozemku vlastně tam asi nejsou žádné, protože to je proluka. to znamená maximálně uh, ty parkovací místa v suterénu? Takže v tom objektu se tam třeba vejde, kolik těch parkovacích míst? My máme v objektu 13 parkovacích míst. A mimo jiné, díky zakladačům, který, který tam využíváme, a vedle objektu máme potom další další dvě místa. A vlastně tady ta diskuze o naplňování norem je vlastně i odpovědí na ten tvůj předchozí dotaz ohledně sousedů. A za mě nejjednodušší a nejlepší cesta, pokud to je možný, jakože u nás to možný je, je se s těma námitkama vypořádat. My jsme třeba i ohledně toho zastínění nechali udělat studii, která se věnuje zastínění a oslunění těch okolních objektů, ze které vyplynulo, že v nejhorším bodě budeme sousedům stínit asi 8%, mm -hmm. což je i podle všech, všech předpisů na prostým pořádku. Takže náš argument, byť sousedí vznesli námitku toho, že jim budeme stínit, tak je jednoduchý. Tady máte orazítkovanou studii od odborníka, který říká, že vám stínit nebudeme, objektivně nebudeme. Takže tam jsou nějaké normy, které když nepřekročí nějakou hranici, tak jako ta námitka je, prostě se s ní vypořádáš a nemusíš ji jako dál řešit. Nemůžou se proti tomu jako dál odvolávat a trvat na tom, že prostě to musí být jako nula, žádný stínění. Odvolávat se můžou. <coughs> to je bohužel nevýhoda toho našeho stavebního zákona, toho režimu, ve kterém fungujeme. Uh, takže i když vlastně sousedi vznesou námitku, my ji, uh, napadá jiný slovo, než rozstřílíme, ale, ale Aha, jo, jo, chápu. Nějaký, nějakým způsobem jako oargumentujeme, že takhle to není, uh, tak i přesto potom může přijít... Uh, Nějaká dodatečná námitka na kvalitu toho našeho vypořádání se s tou námitkou. Když se vypořádáme i s tou, tak může přijít odvolání. Když se vypořádáme s odvoláním, tak potenciálně může přijít nějaká žaloba k soudu a podobně. Takže těch, těch možností pro ty, kdo chtějí dělat problémy, je hodně. Naštěstí, naštěstí pro nás, jako pro stavebníky a pro developery. Je to o tom, že pokud je pravda na naší straně a pokud to pravdu nestíníme, tak je jenom otázka času, než vyhrajeme. Mm. Není to o tom, jestli, ale je to otázka kdy. A máš pocit, že to je často o tom, že ti lidé uh, chtějí ty peníze anebo se snaží jenom jako to Oddalovat a opravdu jim to může uškodit. Protože podle té vizualizace, nevím, člověk nezná úplně přesně tu situaci tam, kde je dům zatím a podobně, ale nevyčuhuje, není to jako opatro o dvě větší dům, jakože podle těch vizošek, takže mně to přijde. Jestli to bylo jako reálný, nebo někdo přiříká, a přišel developer, konečně si nemastíme kapsu. Trošku ho tady jako. Jsou i jsou i Myslím si, že tady je to kombinace více faktorů v tomhle konkrétním případě. A jak se bavíš o té, o té velikosti a výšce toho domu, tak my jsme ji hodně jako ladili s tím, co je v okolí. Mm. My nejsme nejvyšší dům, který je v okolí. To znamená, náš dům je až několikátý v pořadí co do velikosti v nejbližším, v nejbližším okruhu. To znamená, námitka velikosti toho domu je z mýho pohledu úplně mimo, protože prostě nejsme největší dům. Navíc jsme udělali maximum pro to, aby i pocitově, i, i z hlediska pohledu na ten dům, ten dům působil co nejmenší. Proto jsme ho a, z hlediska fasády a toho objemu té stavby rozdělili na takové dvě části, na levou a pravou část, které jsou odlišené parvou fasády, odskočením, typem oken, spoustou dalších věcí. Hmm. Takže vlastně na první pohled to působí spíš jako dvojdomek. Než jako bytovka, vnitřní uspořádání je bytovkový, ale, ale na první pohled to nepůsobí na tolik rušivě. Jaký tam je záměr? Bude to nějaký vysoký standard, nízký standard, bude to na pronájem, budou se ty byty prodávat, to znamená, je to klasický develop, kde na konci prostě prodáte většinu bytů. Tohle je projekt, který je od začátku koncipovaný na prodej. Mm -hmm. Je to projekt, ve kterém vznikne 11 za mě opravdu krásných bytů ve, ve, řekněme, vyšším standardu. Nebudou to luxusní byty, ale budou to velmi pěkné byty, ve kterých se těm lidem bude dobře bydlet. Troufám si to tvrdit proto, že. Ty technologie, které tam plánujeme, jsou na poměry Brna relativně unikátní. Existuje vlastně jedna, dvě nějaký podobné stavby, které mají podobné technologie. Určitě plánujeme Ačkový standard z hlediska energetické náročnosti. Mm -hmm. Plánujeme celozelenou střechu. Plánujeme tepelný čerpadlo na vytápění toho objektu, ohřev teplé vody a chlazení objektu, protože dneska už tepelné čerpadlo umí i chlazení, ať už do podlahy nebo pomocí nějakých stropních ochlazovacích panelů a podobně. Takže plánujeme tohleto. Na jižní stranu, na, který, na kterou ten objekt má vlastně orientovaný zábradlí, tak budou umístěný ozeleněné zábradlí. A trošičku si potom klienti můžou představit stavbu Bosco Verticale v Miláně. To tam určitě můžeme prostříhnout fotku do, mm. do rozhovoru. A tenhle ten objekt vlastně vyhrál i ocenění jako stav roku celosvětově protože je to objekt, který je nádherně obsypaný zelení a, a opravdu... Trošku větší, to by asi troš, Trošku větší. <laughs> a nicméně tohle to je jedna z věcí. Určitě tam bude rekuperace tepla z odpadní vody, kdy vlastně, když se člověk bude sprchovat, tak vlastně odtíkající teplá voda bude předohřívat přicházející vodu zpátky do té sprchy, takže se ušetří i část nákladů na ohřev retence vody vlastně z povrchů, kterou budeme svádět do nějakých nejdřív retenčních, pak akumulačních nádrží a budeme znovu využívat v rámci toho objektu. Takže těch, těch věcí, které tam budou, bude opravdu spousta. A to by mě zajímalo, proč vysvětlím moji otázku. Je to váš osobní pohled na to, jak by ty nemovitosti měly vypadat? Je to nějaký standard, který očekává, že bude ty lidi přitahovat v tom, že budou řešit nejenom ekologickou stránku, ale i ekonomickou, to znamená co nejlevnější údržba do budoucna a podobně. Protože si myslím, že při té výstavbě ty technologie musí poměrně zdražovat ten projekt. Poměrně zásadně? Hmm. Technologie už dneska hrajou velkou roli z hlediska procentuálního zastoupení v rozpočtu celé stavby a, a častokrát přes 50% celé té stavby, takže technologie jsou drahá věc. Hmm. Na druhou stranu náš pohled na tu stavbu nebo na ten development je takový, že uh, za časů dobrých se prodá kde co všechno. Takže za časů dobrých můžeš stavět a, a velmi pravděpodobně prodáš vlastně i horší stavby. Byli jsme toho svědky v těch letech 2020-2021, vlastně. kdy se prostě opravdu prodalo úplně cokoliv ano. na tom trhu. Pak přijdou ty horší časy a kupující začnou váhat a začnou zvažovat. A kromě toho, že pozorujeme to, že vlastně se nám vyfiltroval dneska ten trh, že je zájem o malinkatý investiční byty do 3 milionů, protože na ty ještě lidi dosáhnou. Pak je jedno velké nic. A pak je zájem o drahé nemovitosti, které se potom jako zpravidla kupují za hotové peníze. A tohle to vlastně určuje nějakou naši strategii toho uvažování. Protože když pokud chceme uspět i za časů horších ekonomicky, tak se musíme orientovat jedním z těchto dvou směrů. A upřímně řečeno, já nemám rád dělat věci polovičatě, takže radši než stavět levný byty, který budeme sekat jako baťa cvičky, tak jich postavíme o něco míň. Budou pěkný, budou ve vysokém standardu a budu mít jistotu, že i v případě energetické krize, třeba kterou jsme se tady setkali v posledních letech, tak ty byty prostě bez problémů prodáme. A máš představu, nebo asi jo, ale nevím, jestli to víš přesně, jak tam je dispozičně třeba, nebo velikostně ty byty? Máte tam 11 bytů, to znamená, jsou to právě ty pro ty investory, takže spíš menší byty, anebo naopak myslíte na, tu, na ten dlouhodobější pronájem, že tam chcete, aby tam bydleli, nevím, rodiny s dětmi, aby si to koupili a bydleli tam 15-20 let? Tak, ideálně bychom to chtěli cílit na rodiny, tomu odpovídají i dispozice. Je tam převaha 3K a 4K bytů, takže ty byty jsou poměrně pěkný, poměrně prostorný, mají terasy, mají um, útočiště, různě venku, a mají zajištěné parkování. Plus uh, i ta lokalita k tomu vybízí, je to lokalita, která je pro uh, rodinný bydlení s pěkným s pěkným zázemím. Ta občanská vybavenost je tam velmi slušná a není to úplně v centru Brna. A i proto jsme ten objekt vlastně koncipovali od začátku do prodeje a ne, ne na pronájem. A na dlouhodobý bydlení. A na dlouhodobý bydlení, přesně tak. Dobře. A teď se pojďme dostat trošku do jiné kategorie. To znamená, už nejsme v té kategorii, bylo, bylo realizováno a nějaký byty. A tady to je úplně jiná kategorie. Eh, akvizice pozemků pro výstavbu 18 rodinných domů. Šlo to zase náhodou kolem, nebo jste aktivně vyhledali, nebo je to prostě tím, že se pohybuješ na realitním trhu? Tak je to asi variantace. Mm. Ten, ten pohyb na realitním trhu opravdu usnadňuje spoustu věcí. Mm. A tohle to byl pozemek, který se k nám dostal velmi zajímavou situací, kdy vlastní zemědělsky aktivní rodina, rodina zemědělců, kteří na něm vlastně dodneška hospodaří. Ten pozemek byl v územním plánu pro výstavbu, to znamená, už byl nachystaný, byť se na něm aktuálně prostě hospodaří. Uh -huh. A ta rodina vlastně řešila, co s ním, protože samozřejmě nemá, nemá jako 100 milionů na to, aby na tom zrealizovala developerskou výstavbu, nemá to know-how, ne neví, jak s tím naložit. Jenom ví, že má lukrativní pozemek. Tak, jenom ví, že má lukrativní pozemek a že úplně vlastně nechce ho rovnou někomu prodat někde na trhu, přijít do realitky, zaklepat na dveře a, a pozemek prodat? O jak velkém pozemku se bavíme? 18 rodinných domů při průměrné velikosti, nevím, 800 tisíc metrů, takže se bavíme o dvou hektarech? Tam se po bavíme once. zhruba 1,5 hektaru. Vychází hmm. to nějakých 600-700 metrů na, na, rodinný dům, jestli se nepletu. Zlatý, já mám 13 a musí se to sekat. Je to tak. Ten trend je, je nevyhnutelný. Hmm opravdu ta, ta, poptávka po velkých pozemcích dost ochabla. Jo, a zase se bavíme o tom, že buď to musím mít velký, drahý, krásný dům, který odpovídá tomu, že si ho lidi koupí za 30-40 milionů a rádi si koupí k tomu i ten pozemek i s tím zahradníkem a nebo uh, je, je, trend zmenšování, kdy prostě spoustě lidí stačí na zahradě bazén a trampolína a, záhonek z rajčaty. A za prvé vlastně to nechceš starat a za druhý prostě, když počítáš jako 500 korun za metr, anebo 5000 korun za metr, tak je to zase sakramenský rozdíl, když ještě chceš postavit na tom ten dům a nemít tam týpí. Jako. Tak, přesně tak. Takže zemědělská rodina, která má pozemek, vy tam přicházíte a říkáte tak, teď to od vás koupíme, nebo je to, máme tady nápad, pojďme ho naprojektovat, ale musíte se na tom podílet, nebo my to zaplatíme. Jak, jak to tohleto, třeba v tomto případě probíhalo, každý případ bude jiný, ale... V tomhle konkrétním případě jsme se dohodli na tom, že půjdeme do spolupráce, to znamená, nacenili jsme, kolik stojí v dnešní době, respektive v té době pozemek, a řekli jsme, hele, tohle je cena, kterou bychom vám za něj mohli dát, v případě, že bychom si ho kupovali dneska. To pravděpodobně nechcete ani vy, ani my, protože vy z toho nebudete mít tolik, kolik třeba byste z toho mít mohli a nás to bude stát hromadu peněz, který prostě musíme a... vyplatit z vlastního a podobně. Pojďme udělat kombinaci, pojďme udělat nějakou smlouvu o smlouvě budoucí nebo nějaký model smlouvy o spolupráci, těch, těch variant je vícero, kdy... My si ten pozemek vezmeme k dispozici, vyprojektujeme na něm výstavbu 18 rodinných domů. Jakmile budeme mít vypovolováno, tak těch 18 rodinných domů postavíme. A až je postavíme, tak vlastně se s váma podělíme o ten zisk, respektive dostanete nějakou fixní cenu za každý metr čtvereční toho pozemku a k tomu prémium v podobě, v podobě procent na zisku z toho projektu. Hmm. O jaký uh, výšší investici tam bavíme? Protože když se rozhodneš, jako jedna věc je, že bys mohl udělat třeba jenom develop uh, těch parcel a rozprodávat ty parcely, to znamená zajistit třeba to, ty inženýrské sítě. Ale pokud budeš stavit 18 rodinných domů, máš zase na to partnera, nevím, developerskou firmu, jako, nebo nějakou dodavatelskou firmu, nebo jste prostě na to museli sehnat 18 domů krát, nevím, 5 milionů, tak se bavíme prostě o 100 milionech, který musí sehnat na to, abys na tom realizoval tu výstavbu. Plus sítě, silnice. Tak je to kombinace vlastních zdrojů a cizího financování. Tím, že ještě neřešíme konkrétně výstavbu, tak vlastně taháme celou tu projekci a všechny ty náklady s tím související z vlastních peněz. Jakmile se přiblíží moment výstavby, tak budeme mít nakumulovaný nějaký balík peněz, který budeme potřebovat. A tak jak vlastně jako typicky banky půjčují někde, někde na LTV, prostě 70-80 Tak jsme prostě nachystaní na to, že budeme muset 20 až 40 v závislosti na situaci na trhu zaplatit z vlastních prostředků. Takže na to se pomalu připravujeme. A na zbytek. Buď to bankovní financování, pokud v té době bude dávat ta úroková sazba smysl a ty podmínky. Už se to, to, začíná, Už se to začíná blížit. <laughs> Doufejme, že se to <laughs> přiblíží úplně. Tak jo, protože pořád dneska se bavíme o tom, že i banky, i investoři půjčují za velmi podobné peníze, ale banka k tomu má dvě stránky podmínek, který člověk musí splnit. S investorem se dá často domluvit o něco jednodušej. Jo, tak jestli máš ty investory, co půjčou dneska za 6-7%, tak bych si jich pár půjčil. Jestli říkáš, že půjčí za stejné peníze jako banky, protože tyhle ty já neznám. No, bohužel, bohužel ani banky dneska nedávají za 6-7% a ty sazby jsou opravdu o hodně jinde. Pokud samozřejmě člověk nefinancuje v eurech nebo nebo nemá nějaký starší úvěry, ale dneska vzít si investiční úvěr není úplně levná záležitost. Když bych to teď shrnul, přijdou mě ty projekty velmi podobný ano, děláš na realitním trhu, někdy tě někdo osloví, nebo se s někým potkáš, nebo si tu nemovitost sám vyhledáš, to je super. Jsem vlastník pozemku nebo nějakého starého domu. Je pro mě ten model té spolupráce s developerem nebo s realitní kanceláří jako zajímavý obecně? A mají o tom, jako jestli jste podle tebe výjimka, Protože mně přijde, že většina investorů nebo developerů prostě přijde a řekne, já to od vás koupím a tady to realizuju úplně sám. To je jejich obrovská výhoda, protože mají velké peníze. A jestli to je nějaká cesta, prostě, která se dá duplikovat v různých krajských a okresních městech, že prostě hele, mám stavební firmu, ty máš barák, já ho koupit nemůžu, protože bych za to dal hodně peněz, pojďme se domluvit na nějaké spolupráci a postavme to spolu a rozdíleme se. Je to nějaký výjimečný přístup, nebo si myslíš, že každý volí tu první variantu, prostě to koupím a celý z udělám, abych se nemusel s nikým dělit? Určitě existuje skupina. Um... Jednak na straně majitelů, kteří budou chtít si to zrealizovat sami a nějakým způsobem to vyřešit, to, to jako není někdo, s kým bychom my chtěli nebo potřebovali spolupracovat. <laughs> Co se týká developerů, mám z toho trhu zkušenost takovou, že většina z nich půjde a raději si ty peníze půjčí někde, tu nemovitost vykoupí a zrealizuje si to sama. Určitě je to cesta, umíme to taky. Na druhou stranu ten model spolupráce mě prostě obou straně dává větší smysl, protože my máme nějaký know-how, máme nějaký finanční zázemí. No a pokud je vlastník pozemků, který nechce ten pozemek nebo tu, tu stavbu, tu nemovitost, kterou vlastní, rovnou prodat, ale chce ji nějakým způsobem zhodnotit třeba o trošku víc, tak určitě je prostor pro spolupráci, je prostor pro to se na nás obrátit a vymyslet... Nějaký, nějaký, model, který bude vzájemně fungovat. Já si myslím, že ten důvod, proč to vlastně odkoupit, je v momentě, kdy zaprvé na to ty prostředky máš, a za druhý se chceš vyvarovat vlastně nějakých budoucích problémů, který při té spolupráci můžou vzniknout. Jako, když jste říkali, a já bych teďka chtěl tohle, a já tady s tím nesouhlasím, že vlastně to změnilo, protože něco, tak jsme museli udělat o mí nebo o 100 metrů bytů míň. Uh, potkali jste se s tím takhle někdy na nějakém projektu, když jste spolupracovali? Vznikají tyhle ty třecí plochy? Asi jo. A pak jde o to, jakýho partnera tam máš? Tak, um, je, obecně jsme asi hodně opatrní, takže... <laughs> A uh, vždycky jako s nadsázkou říkám, že jdeme jenom do projektů, na kterých buď to vyděláme, anebo na nich vyděláme zatraceně hodně, mm -hmm. ale vlastně úplně stejným způsobem se vybíráme i partnery. Protože uh, přesně pokud si do toho projektu člověk pustí partnera, který třeba není úplně férový, nebo, nebo prostě uh, tu hru nehraje tak, tak jako čistě od začátku, tak se samozřejmě velmi dobře může stát, že se budou podmínky měnit cestou, Tomu se snažíme vyvarovat, takže musím říct, že naše zkušenost je zatím velmi pozitivní a, a máme dobrou spolupráci nastavenou, nebo dobrý spolupráce nastavený, ale samozřejmě je to vždycky o té volbě toho partnera a to platí i směrem k tomu developerovi. Já se zeptám, nějaké plány na tento rok? Plány na tento rok udělat dvě akvizice nějakých pozemků, ať už to bude formou nákupu, nebo to bude právě tou zmíněnou formou spolupráce? A už na nich pracujete, nebo je to nějaký, jako že jste si dali cíl z důvodu třeba toho, že se, nevím, snižují rokové sazby, vidíte tam nějakou příležitost, získali jste nějaké zkušenosti, nebo... Je tam vícero faktorů. Máme ty dva velké projekty, které chystáme. A ve fázi povolování a ani jeden z nich pravděpodobně nebude, nebo téměř s jistotou nebude yes. letos povolený. To znamená, dává smysl se věnovat ještě něčemu dalšímu. Takže teď potřebuješ vymyslet něco, co budeš realizovat za tři až pět let. Takže tak. akvizice a příprava vyjednávání. Hm. Takže akvizice. A i, i proto ten cíl, proto vlastně aktivně pracujeme na tom, abychom našli nějakou nemovitost, nebo respektive v našem případě dvě nemovitosti, které mm. který pořídíme a kterým se budeme moc věnovat, abychom to kolečko trošku roztočili a navíc teda aktuálně díky těm předchozím realizacím tak máme nakumulovaný nějaký peníze, který jsme schopni na ty akvizice obratem využít, takže, takže i to je to, aby nám ty peníze prostě neležely na účtu a dokázali jsme je trošku zhodnotit. A poslední otázka na závěr, cítíš se dneska být víc realitní makléř, investor nebo developer? <laughs> Zákeřná otázka na, na závěr, protože potom, co jsme tady všechno probrali, asi tuším jako odpověď, ale zeptám se. Určitě developer. Pro nás reality byla skvělá cesta jak nazbírat zkušenosti, byla to cesta, která nám dala ohromné množství informací a kontaktů a všeho, co dneska k developmentu využíváme. Ale a letošek je vlastně takový jako zlomový rok, kdy je kdy vlastně mnohem víc energie, času peněz ve výsledku věnujeme developmentu. To znamená, už dneska říkám, že jsme developer, jsme developer, který buduje projekty s citem pro detail, který spojují technologie a umění života. Takže to je vlastně <laughs> nějaká, nějaká, naše dlouhodobá vize a nějaká koncepce, které se chceme držet. Takže za mě je ta odpověď úplně jednoznačná. Takže development. Takže development. Bude žít. Já ti v každém případě lidi moc děkuju. Pokud jste nás dokoukali až sem, tak budu rád, že pokud se vám ten náš rozvod líbil a hlavně informace, které jste získali od Radima, abyste nám dali odběr a like. A pokud máte nějaké dotazy na Radima, poprosím, abyste je dali pod video a poprosíme, že bys pár dní třeba sledoval, jaké jsou dotazy a případně třeba lidem odpověděl na to, co tady nezaznělo v našem rozhovoru. Děkuju. Taky děkuju. Tak si mějte hezky. Naschle. Naschledanou.